Vy, ty ti dálej, Nikon. Vylečí zrno. Pomalej, nesmí zase moc. Víš trošičku. Rameň, podání s vorem, podání s vorem. A ještě olouzo to, kočičák. Jsi naštvaná, vej, potom. Vždycky, to je vždycky naštvaná pak, Kesina. Žudíčko. Pozor, ti neuděláš kýlu, jo? Nesmíš moc za bříško. Ty tady, zahoře a pojď za tady. Kde je Tadík? Tadíku, kde jsi? Ale už je na pejska. Teda kočičku. Ona je sama provokatérka, je pěkná, Kesina. Je sama pěkná provokatérka. Pomalej. Asal piko. Pořádně si uvem. Pořádně. Asal lompat. Asal pika. Pořádně trhej. Kasi trhej. Dole zabij, aku pojď.